Ik heb er geen vrije ervaring, maar we hadden ervaring toe. En we hebben bijvoorbeeld matchmaker, headcoach, manager, die wordt niet trainer. Dat is wel een maximum. Ja, over die coach, ja, Prvníko! Tak je tady Prvníko očekávaného fajtu mezi Mírou Slepičkou a Tomášem Vránou. Tomáš Vrána roh modrý, Miroslav Slepička roh červený. Poslední instrukce. Já jim hlavně přeju, aby si jim ten zápas povedl, protože je to pro oba dva premiéra, tak hned pro přímo přenosu. Míra Slepička teda na sebe nedává vůbec znát ten tlak, který na něj vyvíjený je. Se to hned svázat na sílu, protože určitě fyzický kon bude perfektní. Tak. Krásný start. Teď nesmí zmatku, ale musí si to pohlídat. A daří se mu to, myslím, že by to mohlo dopadnout. Podržet si to, podpletilo trošku se dostat dál. Že by to tvrdý údery. Tohle je málo, ty mě nevypne, ale potřeba se ještě dostat trošku dál, jak to platilo, do středu se ho to. Trošku to uklidnit. Trošku křeče tam je, ale to je normální. Přesně tak, ale trefuje to soupeř. No. To je vše zapalené, myslím si, že je tam potřeba, aby tam pošel tvrdý úder. Jo, jeden tvrdý úder. Tak si myslím, že jo. To tam, podle to je potřeba odtlačit hlavu a posadit tvrdý úder. Přesně tak, nespěchat tolik, uklidnit si to. Líbily by se mi ještě háčky ze zhora pod nohama, ale já myslím, že to mělo vyjít. Pozor na fyzičku, protože tohle to je velmi namáhavý. Já myslím, že už to napomínání od ringového už to rozhodčí asi přeruší. Tam prochází čistý údery. Jo, když to mohlo vejít.